Tak sledujeme plastikův výrobek před výbuchem. Tak to puste. Něco kondenzátorů, a přineste hasičák. něco vodičů. A zde je už hlavní aktér, Miroslav Pásler. Říkáš, že to jde na YouTube, jo? Ano. Pak tady máme tady hasičák nějaký. No, nešel jsem. Já jsem bez málo, je připlombovaný, ne? Tak to nahoře. Ty vole. Tak, No pain, no gain. tak spuste stroje. Nebo tě skoupí, ať Jirakův impuls do zesilovače vstoupí. Ano, a tady již velice důležitá pomůcka k zesilovači. Vidíš to? Co, otvoruje to pouště? A já vidíte, ale to a to bude co teda? To bude zesilovač. No, a nebo toho bouchne. Počkej,